Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Tak vás všichni vítáme na dnešní mši svaté, kdy máme na sobě červenou barvu, která nám chce připomenout dnešního světce, jejím svatý Blažej, který byl také biskupem mučeníkem své doby. Tak se můžeme připravit na slavení této mše svaté také upřímnou lítostí nad svými nedostatky a hříchy. Ty nám nepřinášíš odsouzení, ale odpuštění. Pane, smiluj se nad námi. Pane, smiluj se nad námi. Ty se raduješ z každého hříšníka, který se obrátil. Kriste, smiluj se nad námi. Kriste, smiluj se nad námi. Ty mnoho odpouštíš těm, kdo mnoho milují. Pane, smiluj se nad námi. Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože. Odpusť nám hříchy a přived nás do života věčného. Amen. Modleme se. Prosíme tě, Bože, vyslyš nás, když se dovoláváme přímluvy svatého biskupa a mučeníka Blažeje. Chraň naše zdraví a pomáhej nám ve všech potřebách, abychom mohli vést pokojný život a došli do nebeské radosti. Skrze tvého Syna, našeho Pána Ježíše Krista, který s tebou a v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Římanům. Bratři, jestliže jsme ospravedlněni na základě víry, žijeme v pokoji s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho totiž máme vírou přístup k této milosti a pevně v ní stojíme. Naše chlouba je také v tom, že máme naději dosáhnout slávy u Boha. Ale nejen to, chlubíme se i souženími. Víme přece, že soužení plodí vytrvalost. Vytrvalost plodí osvědčenost, osvědčenost plodí naději. Naděje však neklame, protože Boží láska je nám vylita do srdce skrze Ducha Svatého, který nám byl dán. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Jděte do celého světa a hlásejte evangelium. Jděte do celého světa a hlásejte evangelium. Chvalte Hospodina všichni lidé, oslavujte ho všechny národy. Jděte do celého světa a hlásejte evangelium. Neboť mocně vládne nad námi jeho milosrdenství a Hospodinova věrnost trvá na věky. Jděte do celého světa a hlásejte evangelium. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Marka. Když se Ježíš naposled zjevil 11 apoštolům, řekl jim: jděte do celého světa a hlásejte evangelium všemu tvorstvu. Kdo uvěří a dá se pokřtít, bude spasen. Kdo však neuvěří, bude zavržen. Ty, kdo uvěří, budou provázet tato znamení. Ve jménu mém budou vyhánět zlé duchy, budou mluvit novými jazyky, budou brát hady do ruky a když vypijí něco smrtelně jedovatého, neuškodí jim to. Na nemocné budou vkládat ruce a uzdraví se. Tak k ním Pán Ježíš mluvil. Potom byl vzat do nebe a zasedl po Boží pravici. Učedníci pak vyšli a všude kázali. Pán působil s nimi a potvrzoval jejich slova znameními, která je provázela. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Kriste.
Tak drazí přátelé, milé děti, drazí studenti, dnešní památka svatého Blažeje je takovou památkou, která nás trošku vrací do prvních století. To dnešní evangelium možná malinko tak jakoby mluvilo také o tom nadšením apoštolským svatého Blažeje. On byl biskupem té doby, později taky byl krutě umučen, ale měl v sobě to nadšení pomáhat lidem, uzdravovat je. A on měl takové vzácné dary. Víme z různých legend, že uzdravil hodně chorob, hodně nemocných. A jakoby Bůh, ta boží síla skrze něho působila, jak jsme to dneska četli v tom evangeliu. Z tradice také svatý Blažej vlastně je patronem proti nemocím krčním, ušním, a proto tento den se v církvi vždycky žehná lidem, aby tyto nemoci nedostali. Možná taková hádanka, jsme si s Františkem právě říkali, kde můžeme svatého Blažeje najít, jeho sochu. A objevili jsme, i když to možná může být malý domácí úkol, ale my vám to prozradíme, svatý Blažej se nachází v Olomouci na tom jednom velkém náměstí, jak je takový ten velký sloup mariánský, tak tam jedna z těch soch je právě svatý Blažej. Tak dneska, když slavíme jeho památku, tak také budeme i vám vyprošovat zdraví, které v této covidové době všichni potřebujeme. A svatého biskupa Blažeje budeme o tuto milost a tento dar zdraví také prosit na závěr taky svým jeho požehnáním. Tak můžeme nyní se společně pomodlit, můžeme Pánu přednést všechny naše prosby, které máme na srdci. Prosíme tě, Pane, za papeže Františka, prosíme tě také za dar jeho zdraví. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za všechny nemocné, za všechny zdravotníky, za ty, kteří pracují v nemocnicích. Prosíme tě, vyslyš nás. Můžete přidat také své úmysly. Prosíme tě za zdraví pro našeho pana ředitele. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za zdraví všech našich učitelů, všech dětí a všech zaměstnanců, kteří tady pracují. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za naše kněze a řeholníky. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za dary Ducha Svatého pro všechny, kteří rozhodují o životech druhých lidí. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě za naše rodiny, aby v nich vždycky panovala tvoje láska. Prosíme tě, vyslyš nás. Taky tě prosíme za to, abychom se mohli brzy všichni vrátit do školy. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi, Pane, všechny tyto naše prosby a také ty, které zůstaly v našich srdcích, skrze Krista, našeho Pána. Amen. Amen. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali chléb, který ti přinášíme. Je to plod země a plod lidské práce a stane se nám chlebem věčného života. Požehnaný jsi, Bože můj díky. Požehnaný jsi, Hospodine, Bože celého světa. Z tvé štědrosti jsme přijali víno, které ti přinášíme. Je to plod révy a plod lidské práce a stane se nám nápojem duchovním. Požehnaný jsi, Bože, na věky. Modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. Ať ji přijme ke své slávě a k spáse světa. Bože, přijmi dary, které ti přinášíme v den památky svatého mučedníka Blažeje. A jako ti bylo milé, že zůstal věrný až k prolití své krve, tak ať se ti zalíbí i tento projev naší oddané služby. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Vzhůru srdce. Mám je u Pána.
Vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí, věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Neboť ty jsi oslavován, když jsou chváleni tvoji svatí. A jejich stálost v utrpení je obdivuhodným dílem tvé moci. Ty jim uděluješ horlivost ve víře, dáváš pevnou vytrvalost a dopřáváš vítězství v konečném zápasu skrze našeho Pána Ježíše Krista. Proto tě nebe i země chválí novou písní. A také my se všemi zástupy andělů zpíváme píseň o tvé slávě a bez ustání voláme. Svatý, svatý, svatý Pán Bůh zástupů, nebe i země jsou plny tvé slávy, hosana na výsostech. Požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně, hosana na výsostech. V pravdě jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry. Zachraň nás svým křížem, vysvoboď nás svým vzkříšením, Ježíši Kriste, spasiteli světa. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy. A vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, veti k dokonalosti lásky, v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Janem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry, zesnulé v naději ve vzkříšení, a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. Ať tě s nimi chválíme a oslavujeme. Skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Pomodleme se nyní s důvěrou, tak jak nás sám Pán Ježíš naučil. Otče náš, jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš nezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír.
smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť ty žiješ a kraluješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Beránku Boží, který snímáš hříchy světa, daruj nám pokoj. Hle, Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa i hřích každého z nás. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Modleme se. Všemohoucí Bůh, ať vás chrání ode všeho zlého a na přímluvu svatého Blažeje, ať vás provází svým požehnáním a posiluje vás, abyste mohli ve zdraví duše i těla naplnit své poslání a dosáhnout spásy ve společenství svatých. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Tak ještě před závěrečným požehnáním můžeme udělat takový špalír a já vám udělím takzvané svatoblažejské požehnání.
na přímluvu svatého Blažeje, ať tě Bůh chrání ode všeho zlého, zachovává ve zdraví duše i těla, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Na přímluvu svatého Blažeje, biskupa a mučeníka, ať tě Bůh chrání od bolestí krčních a všeho jiného zla, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Na přímluvu svatého Blažeje, biskupa a mučeníka, ať tě Bůh chrání od bolestí krčních a všeho jiného zla, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Na přímluvu svatého Blažeje, biskupa a mučeníka, ať tě Bůh chrání od bolestí krčních a všeho jiného zla, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Na přímluvu svatého Blažeje, biskupa a mučeníka, ať vás Bůh chrání od bolestí krčních a všeho jiného zla, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. A ještě poprosím Františka, protože toto požehnání může udělovat také jáhen knězi. Na přímluvu svatého Blažeje, biskupa a mučedníka, ať tě Bůh chrání od bolestí krčních a všeho jiného zla, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Ať vám všem žehná všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky.